Asi tak 12 vteřin, protože tam nějaký fašovní mluvili, nějaký nacisti mluvili a měli takový slovník a takovou myšlenkovou energii, která mě prostě úplně odvrštila od nich, tak jsem odešel, ale ještě bylo divný, že byli chráněni a pomáhaní byli, takovýma těma velikýma autama, Octaviema, modrýma. A ještě tam byla státní televize u toho, tak jsem si říkal, sofra, tak státní televize podporuje fašovny a nacisty, tak odsaď musí mít pryč, nebo se dostane do nějakého maléru. Tak jsem tady. Stejně jak za bolševika budovy vrhají stíny, stejně jako za Husáka matky upojí plíny, stejně jako za totáče pečou se koláče, jak to, že to nehraje, tak kytara, tada, pa, pa. Jeden to hraje, jeden to hraje. Všechno je úplně stejné, všechno je naprosto jiné. Stejně jak za hrůzu vlády vyrábí se kliky, stejně jak za hnusověku dováží se fíky, stejně jako v dobách temna placatí se placky, tak dnes jak ve středověku padají facky. Všechno je naprosto stejné, všechno je úplně jiné. Stejně jak v dubách ledových snášejí se vločky, a tak jak ty křišavlo zubí mňoukají kočky, stejně jak za krutých válek štěpetají vrabci, tak i dnes jako za potopy kvákají žabci. Všechno je naprosto stejné, všechno je naprosto jiné. Předevčírem dělal jsem si kafe, tak i pozící budu dělat zafé. Stejně jako na počátku, i dnes jsou tu slova, a stejně až všecko skončí, budou tu znova. Všechno je úplně stejné, všechno je naprosto jiné. Stejně jak za bolševika budovy vrhají stíny, stejně jako za Husáka matky kupují plíny, stejně jako za Adolfa otvírají se lahváče, stejně jako za totáče pečou se koláče. Všechno je naprosto stejné, všechno je úplně jiné. Aleluja, Obama!